Na fotkách to bylo jako pěkný ubytko. S bazénem, s fitkem, všechno, co potřebuješ k životu v Dubaji. Ale pak přišla krutá realita. Tak tohle je fakt nechutný. Hele, ale teď fakt jako nepřeháníme. Zásuvky žádný nebyly, světlo nefungovalo, Fitko a bazén bylo 7 měsíců zavřený. ale to absolutně nejhorší byl ten smrad. To se nedá být, to musíme být takhle, abych jsem nepozvracel. Jsme se radši 3 dny nesprchovali, než aby jsme použili ty sprchy. To fakt nešlo. Rozhodli jsme se, že napíšeme bookingu, zavolal nám chlap z ubytka a domluvil se s námi na postupu. Nakonec nás překecal, že dostaneme čistý apartmán a že v 3. podlaží bude jak bazén, tak fitko, že se nemusíme bát, že to můžeme klidně jít zkontrolovat. Tak to ani náhodou. Smrad byl o něco lepší, ale pořád to smrdělo. Nabízel nám ještě upgrade do většího pokoje na jinou budovu, ale za příplatek, který jsme do toho už vrážet nechtěli. Ale takhle to rozhodně nenecháme. Napsali jsme na booking a jdeme hledat nový řešení. Naštěstí jsme tam našli jednoho sekuritáka, který byl hrozně příjemný, sympatický a radil nám argumenty, co jim říkat, aby jsme co nejlíp dopadli. Díky bookingu jsme měli i dobrou výchozí pozici, což nám velmi pomohlo při argumentaci. Po hodině hádání o tom, jak to bude, jak to nebude, Okay, so you will leave tonight, yeah? Yes, okay. Yes. But I want 80% back. A výsledek? 80% se zaplacené ceny dostaneme zpátky. a místo toho si najdeme nějaký jiný ubytko, který bude už hezčí a příjemnější.